Ahoj. Můžeš jít pryč? Nechci s tebou mluvit. No tak počkej, uklidni se. Jsi v pohodě. Zdá se ti, že ne? Vypadám, že ne? Protože mě je skvěle. Tak si to pamatuj, jsem šťastná a jsem... Fajn, ptám se, protože jsem se dozvěděl, že jsi viděla video z mýho závodu. Video? Ano. Počkej, nepamatuju se, video. Jasně, viděla, ale jen malej kousíček. Nedodívala jsem se, víš, že mě motorky moc nebaví, jasně. takže... Chci ti říct, že chápu, že ti to asi bolí a nelíbí se ti, že jsem s Larou. Nemusíš si hrát na gentlemana, jasný? Dovol. Leone, přece ti něco řeknu. Ano? Chodí s Larou a šťastnej si s Larou a já jsem s Diegem. Já totiž chodím s Diegem a taky jsem s ním šťastná, takže tyhle věci by nás měly přestat trápit. Nevím, proč si mi to přišel říct. Vůbec mi nevadí, že chodí s Larou, takže... Jasně. To já vím. Jestli nám to bude vadit, to záleží na nás. Ale doopravdy se v tobě nic neděje, když mě vidíš s Larou. Víš, jak se máme připravovat na tu Gregoriovu hodinu? To cvičení od Gregoria, protože ta choreografie je těžká a tobě to moc nešlo. Už jsem zamluvil učebnu. Jestli chceš, pošlu ti mail s rozvrhem zkoušek. Jo, bezva, tak mailem, výborný. Tak fajn, dobře. Ne, Leone, počkej. Pamatuješ, jak jsi mi říkal o Ludmile a Diegovi, že je z něčeho podezříváš a všechno to další, co jsi říkal? Pamatuju. Ano. No a co? No víš, co se stalo? Fede slyšel, jak ti Ludmila říkala, že zbalí Diega, aby mi ublížila a řekl mi to. No a když jsem je pak viděla pohromadě, Ludmilu s Diegem, tak... Říkal jsem to, že ti jednou dojde, že před tebou něco tají. Diego není kluk pro tebe, ublíží ti. To tě ujišťuju. Ne, vidíš to? Nechápu, proč se s tebou o takových věcech bavím. Zrovna s tebou, který Diega vždycky pomlouváš. A víš, jaký je mezi námi rozdíl? Jaký? Když vidím, jak se líbáš s Larou, nic to se mnou nedělá, protože už k tobě nic necítím. Jo, jasně. Vadí ti, že jsem šťastná, protože jsi sobec. A víš co, Leone? Přiznej si, že ke mně něco cítíš. Ale mezi námi už je konec. Prosím tě, pochop to. Prosím tě o to. Mezi námi už je navždy konec. Violeto? Ahoj. Ahoj. Hele, snažila jsem se tě nepotkávat jako nepřítele. Vžívala jsem se do tebe a snažila se tě pochopit, ale mám toho dost. Moc nerozumím, kam tím míříš. Ale ano, rozumíš. Právě jsem vás s Leonem slyšela. A? Víš, co jsem pochopila? Že tím, jak ho od sebe pořád odháníš, mu ukazuješ, že ti na něm záleží. Laro, Žádné ale, Violeto, nic neříkej. Chci, abys poslouchala a řeknu ti jen tohle. Od Leona se drž dál, Violeto. Nebo něco uvidíš. Nedovolím, abys mu ublížila. Drž se od něj dál. Laro? Co se děje? Lara říkala, že nedovolí, abych já ublížila tobě, Leone, takže by se směl ptát spíš jí. Vážně? Jo, nechce tě ztratit. Ale ty bys jí měl dokazovat, že je mezi námi konec, ne já. Nedívej se tak. Nikdy na ní nezapomeneš. Laro, to už stačí, nemysli na Violetu, ano. Nemůžu. A víš proč? Protože se mezi nás pořád Ale plete. to si jenom namlouváš. A ještě ji budeš bránit? Ne, já ji nebráním. Tak ji teda chráníš? Já jsem ta špatná a To ona jsem je neřekl. Víš co, Leone? Už toho mám dost. Já jsem tvoje holka. To o mě by se směla starat. Jdem si promluvit. Nemám chuť se bavit o Violetě, Leone. Já ale nechci mluvit o Violetě, chci mluvit o nás. Nebuď naštvaná, nesnáším, když se trápíš. Vždycky jsem byl k tobě upřímnej. Fajn, můj vztah s Violetou byl pro mě důležitý. Ale vzdaluju se od ní čím dál víc, ale je to běh na dlouho. A já chci běžet s tebou. Já vím, že se od ní vzdaluješ. A že se snažíš. Takže? Ale já už to dlouho nevydržím. Když jsem vás dneska viděla spolu, tak už jsem prostě vybuchla. Jo, to vím. Ne, nic nevíš. Ona se ti nesnaží pomoct a to mě vážně štve. Promiň. Neměla jsem s ní vůbec mluvit. Víš, že studio je pro mě důležitý. A Violeta je jeho součástí. Ať chci nebo nebudu se s ní vídat. A teď ještě víc. Je mojí taneční partnerkou. Cože? No zadali nám nový cvičení, takže se uvidíme na každý zkoušce. Geniální. Geniální. Já za to nemůžu, jasný. To Gregorio určil dvojice. Máš pravdu. Promiň mi to. Já ti vážně důvěřuju. A našemu vztahu taky věřím. Vím, že mě doopravdy miluješ. Diego,
Už jsem ti říkal, že s tebou nebudu ztrácet To mě nezajímá, čas. budeš mě poslouchat. A co mám poslouchat? O čem chceš mluvit? O Violetě nebo o kapele? I kdybys Violetě nakukal milion dalších hloupostí, aby mě ještě víc podezřívala, k tobě už se nevrátí. To si buď jistý. Už tě podezřívá? Háni, konečně, nakonec otevře oči a pochopí, jaký doopravdy jsi. Tuhle chvíli si zapamatuju. Udělal jsi mi radost. Řekneš mi, co ti připadá tak vtipný? A z čeho máš takovou radost? Máš radost z toho, že o Diegovi pochybuju? To snad není pravda, Leone, udělal si to schválně, že jo? Dívej se na mě, namluvil si mi nesmysly, abys nás rozeštval. Je to tak? Tohle si Nechci, chtěl, aby Leone? ti ublížil. Nechápeš, že tě chrání. Koho tady chceš chránit? Chodím s ní já, ne ty, jasný? Ale to mě nezajímá. Jak to, že tě to nezajímá, to by mělo a teď už běž. Ty mi nebudeš říkat, co mám dělat, to nech laskavě na mě. Vážně? Klidně ti to vysvětlím jinak. Já ti tu falešnou masku strhnu. Tak ty mi strhneš masku, to myslíš vážně? Jo, a jednou Je na to fakt doplatíš. vtipnej, že? Doplatíš na to. Necháte toho, už mě to nebaví. Jestli chceš, můžeme začít tím, co jsi vymyslela. Já se přidám a uvidíme. Dobře, To neznělo přesvědčivě. říkám ti, že jo? Znám tě a tohle Neznáš není... mě tolik, jak si myslíš, víš? Když říkám ano, znamená to ano, jasný? No tak fajn. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak nějak? Jo, tak nějak. Funguje to. Já myslel něco takového. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborný. Budeme pokračovat zítra. Ještě máme čas, můžeme Ne, zkoušet. jsem unavená, Leone. Jak chceš? Počkej, Leone. Počkej chvíli, za chvilku máme hudební učební zkoušku. Přišla jsem včas, abych vás ještě stihla. Violeto, jdeš taky? Nemůžu, máme sraz s holkama. Dobrá, uvidíme se pak. Ne, nemůžu. Protože pak ještě někam jdu, jdeme totiž s holkama na karaoke. To je bezva. Jo, je to zábava, jestli chcete, přijďte, jo? To není problém. Ne, zrovna máme jiný plány. A tak fajn, to vůbec nevadí, jo? Čau. Půjdu s tebou. No jasně, pojď se mnou. Můžu vědět, proč jsi jí lhal? Nemám chuť tam jít. Nemáš chuť tam jít, nebo je to Nechci se mi tam. To je jediný důvod. Jdeme, musím se připravovat na zkoušku. No, až jsem dobrý. Až sem. Mám nový figury. Ukážu ti je a řekneš Dobře. co a jak. Fajn. Asi takhle nějak. Raz, 2, 3, 4, 5 a 6 a 7, 8. Líbí? Jo. Jo nebo jo? Jasně. Tak fajn. Začneme nejdřív pomalu. Tak jo. Dobře. Tak. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5 a 6 a 7. Počkej. Promiň. Promiň, můžeme pokračovat zítra, dneska Vím, mi to že z toho nejde. máš trochu strach. Ale na to teď myslet nemůžeme. Vyhrát může kdokoliv. O čem to mluvíš? O té soutěži. O jaký soutěži? Maroty z našeho cvičení udělal taneční soutěž pro U-Mix. A páry, který zvítězí, pak pojedou do Španělska, kde se zúčastní show. Vážně, o tom jsem nevěděla. Ale vůbec nechápu, proč myslíš, že by mi to mělo vadit. Aha, jasně, protože jsi představil, že bychom tam museli jet spolu. Ale bude tady přece spousta dvojic, který budou výborný a můžou nás klidně porazit. Nebudeme předbíhat událostem. Jasně, dobrý jsou všichni. A vyhrát může kdokoliv. Jo. Zkusíme to ještě? Ne, prosím tě, nemohli bychom to nechat na zítra. Jo. Netuším, co se ti stalo, ale víš, že jestli ti můžu nějak pomoct, stačí říct, ano. Co je s tebou? Anži odjíždí do Francie. Co?
Někdo jí tam nabídl práci a... Nechci, aby se kvůli mě něčeho vzdala. Ale taky o ní nechci přijít. Už nejsi dívka, kterou jsem znal. Teď už jsi slečna, která dobře ví, co chce. A bojuje, aby toho dosáhla. Jenže Angie, Leone... Angie ti pomohla s prvními krůčky, nic víc. Ne. To ona do mýho života vnesla hudbu. To jo, změnila tě na pořad. Ale teď už to zvládneš sama. Musíš věřit sobě a tomu, co tě naučila. Už nepotřebuješ nikoho, kdo by ti ukazoval cestu. Uvidíš, že mám pravdu. Vážně si tohle myslíš? Ne, to vím. Co se děje? Něco s Diegem? Děje se to, že už je to celkem dlouho, ale já si nemůžu pomoct. Jediný Leonovo oběť je mnohem silnější než všechny Diegovy pokusy, jak mě utěšit. A to není možný, že mi rozumí jen Leon. Že jen on mi dokáže dokonale poradit. A mě to vadí mi to. Vadí mi to, protože to není možný. Vím, že dokážu být s Diegem šťastná, tak nevím, proč se mi to děje. Mio, poslouchej. Konečně si přiznej, co cítíš. Jednou se budeš muset nějak rozhodnout. Ale já už jsem se rozhodla, Fran. Jo, ale rozhodovala se s hlavou. Musíš se rozhodnout srdcem. Jinak nebudeš šťastná nikdy.